Vicky ještě není zpátky? Já jsem jí volala a poslala jsem jí domů. Bena zabavím já. Pochopitelně. Proč by taky měla dělat něco, za co je placená, když to může dělat někdo jiný? Bene, zlatičko, nepřinesl bys mi sklenici vody? Jasně. Jo, já to zatím zamíchám. To vypadá na nějaký větší problém. No nevypadá. To tak je. Já vím, že je Petr rád, že jí to s Benem a Sofií jde, ale už od začátku říkám, že mi na ní něco nesedí. Já jsem si jistá, že něco tají a všechny jenom využívá. Upřímně, kdybychom se jí zbavili, tak na rozdíl od Petra z toho špatná fakt nebudu. Já ale mluvila o problému na tvý straně, Markéto. Já ale žádný problémy nemám. A proto se pořád voubováš do holky, která má daleko těžší život než ty? Nebo do paní Ilonky, která se jí občas snaží zastat? Ale já si mě... Ale mě se vůbec nemusíš omluvat, ani mi nic vysvětlovat. Jenom přijde, že sebevědomá ženská by se měla chovat trochu jinak. Tak, rozdávej!